Kdy naposledy si skutečně prožil jediný okamžik bez obav? Ne nasazením statečné masky, ne smíchem, kterým zakrýváš bolest, ale opravdovým pocitem lehkosti, přítomnosti a svobody. Většina z nás žije v tiché čekárně, kde stále odkládáme radost. Doufáme, že jednoho dne, až bude vše konečně dokonalé, si dovolíme cítit klid. Ale ten dokonalý okamžik nikdy doopravdy nepřichází. Buddhova moudrost nám připomíná, že mír není cílem v daleké budoucnosti. Nenajdeš ho opravováním všeho nebo kontrolou toho, co přijde. Najdeš ho právě tady, když přestaneš utíkat, přestaneš vzdorovat a vrátíš se plně do tohoto okamžiku, takového, jaký je. Jestli jsi unavený ze života ve své hlavě, jestli jsi připraven přestat se bát a znovu se cítit skutečně živý, pak těchto 7 lekcí může být připomínkou, na kterou tvá duše čekala. 1. Přítomný okamžik je jediné bezpečné místo, které kdy budeš mít. Jedna z nejhlubších buddhistických pravd říká, že skutečný klid a skutečná svoboda mohou být nalezeny pouze v přítomném okamžiku. To může znít jednoduše, ale když to doopravdy pochopíš, změní to všechno. Minulost je pryč, žije jen ve tvých vzpomínkách. Budoucnost ještě nenastala, existuje jen ve tvé představivosti, ale obavy na to nehledí. Stahují tě do mentálního světa plného co kdyby a možná, vytvářejí nejhorší scénáře. Staví strach z ničeho a přesvědčují tě, že nebezpečí je vždy hned za rohem. A protože o těchto obavách stále přemýšlíš, tvé tělo a mysl začínají reagovat, jako by byly skutečné, přestože jsi právě teď úplně v bezpečí. Když se bojíš, neřešíš skutečný okamžik, ve kterém se nacházíš. Žiješ v budoucnosti, která ještě nenastala. Trpíš událostmi, které existují jen ve tvé mysli. Tak mocné mohou být myšlenky. Mohou tě okrást o klid, který už je tady. Ale ve chvíli, kdy přivedeš svou pozornost zpět k tomu, co se skutečně děje, tvůj dech, který vchází a vychází, pocit chodidel na zemi, zvuky kolem tebe, něco se změní. Tvůj nervový systém se začne uklidňovat. Tvůj hrudník se cítí lehčí. Tvé myšlenky zpomalují, protože přítomný okamžik není jen nápad, je to místo, útočiště. Když jsi plně ukotvený v přítomném okamžiku, není prostor pro strach z toho, co se ještě nestalo. Mysl se může stále pokoušet stáhnout tě zpět do obav. Může ti šeptat, co když zítra přijde špatná zpráva. Ale ty se můžeš naučit jemně odpovědět, nemusím teď řešit zítřek. Teď jsem v bezpečí, teď dýchám a to stačí. S praxí se tento návrat do přítomnosti stává snazším. Stává se tvou kotvou, tvým domovem, tvým nejbezpečnějším místem. A čím častěji se vracíš, tím víc si uvědomuješ, že jsi nikdy neměl žít ve strachu z budoucnosti. Vždycky si měl žít ve svobodě přítomnosti. 3. Přijetí není vzdání se, je to povolení k nadechnutí. Je to o uvolnění vyčerpávající potřeby kontrolovat všechno, co se nám děje. Když neustále vzdoruješ tomu, co život přináší, ať už je to ztráta, chyba, zpoždění nebo nečekaná výzva, vytváříš v sobě napětí. To napětí se stává utrpením. Ne proto, že by situace byla nesnesitelná, ale proto, že tvá mysl s ní tak tvrdě bojuje. Přijetí znamená vidět realitu jasně a říct, tohle se právě děje. Neznamená to, že se ti to líbí, neznamená to, že na tom nezáleží. Znamená to jen, že přestaneš předstírat, že to není skutečné. Přestaneš vkládat energii do přání, aby to bylo jiné, když to v tuto chvíli není. A jakmile to uděláš, něco se v tobě otevře. Přestaneš svírat, přestaneš bojovat proti proudu a v tom změknutí se konečně znovu nadechneš. Zamysli se, kolik duševní a emocionální bolesti nevzniká z události samotné, ale z tvého odporu k ní. Vztah skončí a místo, abychom truchlili, ptáme se, proč? Jak se tomu dalo zabránit? Zda to ještě lze napravit? Prožíváme to znovu a znovu, jako bychom mohli přepsat minulost dostatečným množstvím obav. Ale nemůžeme. A čím víc odporujeme tomu, co je, tím víc trpíme.
Přijetí je okamžik, kdy přestaneš hádat se s realitou a dovolíš si cítit, co cítíš. Bez soudu, bez studu. Tehdy začíná léčení. To neznamená, že přestaneš usilovat o růst nebo o zlepšení své situace. Znamená to, že přestaneš očekávat, že život musí odpovídat tvým plánům, abys mohl být v klidu. Začínáš chápat, že klid není výsledkem toho, že vše jde podle tebe. Klid je to, co nastane, když přestaneš potřebovat, aby vše šlo podle tebe. Přijetí vytváří prostor. Prostor pro jasnost, pro moudré činy, pro odpočinek. Uvolňuje energii, která byla uvězněná v nekonečném cyklu frustrace a strachu. A v tom prostoru se můžeš posunout dál, ne s úzkostí, ale s porozuměním, ne s kontrolou, ale s důvěrou, protože už nepotřebuješ vyhrát proti životu, jen s ním potřebuješ jít. 4. Ne každá myšlenka si zaslouží tvou pozornost nebo víru. Lidská mysl je neuvěřitelně mocný nástroj, ale může být také neuvěřitelně hlučné a matoucí místo. Každý den projde tvým vědomím tisíce myšlenek. Některé jsou užitečné, mnohé se opakují a příliš mnoho z nich se zakládá na strachu, pochybách a nejistotě. Jedno ze základních učení buddhismu je pochopení, že nejsi svou myšlenkou. Tato jednoduchá pravda, když ji plně uchopíš, dokáže proměnit tvůj vnitřní život. Jen proto, že se v tvé mysli objeví nějaká myšlenka, ještě neznamená, že je pravdivá. A rozhodně to neznamená, že si zaslouží tvou plnou pozornost nebo víru. Obavy se živí neprozkoumanými myšlenkami. Začínají jediným šepotem. Když se stane něco špatného a najednou sleduješ tuto myšlenku dolů spirálou vymyšlených nejhorších scénářů. Cítíš se úzkostně, nejistě, ohroženě. Ne proto, že se skutečně něco děje, ale proto, že tě tvá mysl oklamala, abys uvěřil příběhu, který se ještě ani nestal. To je nebezpečí víry ve všechno, co tě napadne. Může tě to odvést pryč od reality do místa plného strachu, stresu a vyčerpání. Ale tady je, co nás buddhismus učí. Mysl je jako obloha a myšlenky jsou jako mraky. Některé mraky jsou lehké a krásné, jiné temné a bouřlivé, ale žádný není trvalý a žádný nedefinuje oblohu. Obloha zůstává nedotčená i tehdy, když jí prochází bouře. Stejně tak i tvé pravé já, tvé vědomí je mnohem hlubší a klidnější než myšlenky, které jim procházejí. Místo toho se můžeš zastavit, nadechnout a jemně si říct, tohle je jen myšlenka, není to fakt, nemusím jí věřit. Toto jednoduché uvědomění dokáže zastavit řetězovou reakci dřív, než začne, a časem začneš vytvářet prostor mezi sebou a svými myšlenkami. Už se necítíš jako oběť každého strachu, který se vynoří. Začínáš se cítit svobodně. Ne proto, že bys mysl úplně utišil, ale proto, že jsi přestal poslouchat každý její příběh. Čím více toto cvičíš, tím více klidu zažíváš. Myšlenky budeš mít stále, samozřejmě, ale nebudou mít stejnou váhu. Budeš je schopný zaznamenat, nechat je odejít a vrátit se ke klidnému středu uvnitř sebe. To je to, co dělá všímavost. Učí tě žít s vědomím namísto reaktivity. Učí tě přestat dovolit svým myšlenkám, aby tě tahali na všechny strany. A když ovládneš tento vnitřní klid, obavy nad tebou ztratí moc. Staneš se ukotveným, jasným a klidným. Ne proto, že je život dokonalý, ale proto, že tvá mysl už nemusí být. 5. Pomyvost znamená, že tvůj strach nemůže trvat věčně. Jedno z nejhlubších a nejosvobozujících buddhistických učení je pravda o pomyvosti. Ale pravda je, že bez ohledu na to, jak zdrcující se strach může zdát, pomine. Vždycky pomine. Vzpomeň si na chvíle v minulosti, kdy ses cítil ztracený, úzkostný, zlomený nebo nejistý. Tehdy se ty pocity mohly zdát nesnesitelné, ale teď jsi tady. Přežil jsi je, prošel jsi jim a teď tyto zkušenosti žijí jen ve vzpomínkách. To samo o sobě dokazuje něco mocného. Emoce, ať už jakkoliv intenzivní, jsou dočasné. Dokonce i ta nejhlubší bolest má svůj konec. A jakmile začneš na emoce nahlížet tímto způsobem, zejména na obavy a strach, přestaneš se s nimi stotožňovat. Přestaneš říkat, jsem úzkostný, a začneš chápat,
prožívám úzkost. A jako všechno ostatní, i tohle pomine. Když zapomeneš na pomyvost, propadáš panice. Máš pocit, že věci budou vždy takhle těžké, nejisté a bolestivé. Ale když si ji připomeneš, vytvoříš prostor mezi sebou a svým utrpením. Už to nevnímáš jako něco, co definuje tvou existenci, ale jako něco, co tě jen na chvíli navštívilo a zase odejde. To není jenom útěšná myšlenka, je to duchovní pravda, která se odráží v přírodě, v životě i v každé zkušenosti, kterou procházíme. Bouře nezůstává, noc vždycky ustoupí ránu a dokonce i nejtěžší emoce časem zesvětlejí. Naučíš se s ním dýchat, nebojovat proti němu. Začneš důvěřovat procesu, protože teď už víš s naprostou jistotou, že nejsi uvězněný, jsi jen v dočasném okamžiku obtíže. A ten okamžik, jako všechny ostatní, už právě teď pomnějí. Takže když se objeví obavy, když se ti sevře hrudník a tvá mysl začne roztáčet příběhy o tom, co by se mohlo pokazit, udělej krok zpět, polož si ruku na srdce a jemně si připomeň. Tohle je jen okamžik. Nepotrvá to. Přežil jsem už tolik věcí a zvládnu i tohle. Toto jednoduché připomenutí, pronesené s vědomím a laskavostí, dokáže přinést obrovský klid do tvého vnitřního světa. Říkáme si, že když zůstaneme stále ve střehu, dokážeme zabránit špatným věcem. Vyhneme se bolesti a udržíme všechno i všechny v dokonalém pořádku. Ale tato víra, i když je pochopitelná, je těžké břemeno, protože ať se snažíš sebevíc, vždycky budou věci, které nemůžeš ovlivnit. Volby druhých lidí, nečekané události, měnící se okolnosti a dokonce i tvoje vlastní emoce. Někdy snažit se kontrolovat všechno nepřináší klid. Přináší to úzkost. Staví to život na strachu, ne na svobodě. Buddhismus nás učí jiné cestě. Povzbuzuje nás jednat s úmyslem a moudrostí, ale bez lpění na výsledku. Znamená to, že uděláš, co je v tvých silách v každé situaci, že se ukážeš naplno, věnuješ energii tomu, na čem záleží, odpovíš s všímavostí a pak zbytek necháš být. Důvěřuješ, že řeka života tě ponese tam, kam máš jít, i když cesta vypadá jinak, než jsi představoval. Pustit kontrolu neznamená, že ti přestane záležet. Znamená to, že přestaneš trpět kvůli tomu, co nikdy nebylo tvé k ovládnutí. Není to slabost, je to zralost, je to jiný druh síly. Ta, která přichází s vědomím, že klid je důležitější než dokonalost. Zamysli se, kolik nocí si proběl, když se zvracel k rozhovorům. Stresoval se kvůli rozhodnutím, která už nešla změnit, nebo se bál výsledků, které se ještě ani nestaly. Tolik energie, tolik napětí, a přitom se nezměnilo nic, kromě tvého vyčerpání. Pravda je taková, že budoucnost si nikdy plně nevytvoříš obavami. Vytváří se přítomností, činy a důvěrou. A když si to uvědomíš, můžeš začít povolovat svůj stisk. Znovu se nadechneš, začneš životem kráčet lehčeji. Pustit kontrolu také znamená vzdát se představy, že musíš být dokonalý, aby věci fungovaly. Znamená to přijmout, že chyby se stanou, plány se změní a nejistota je součástí cesty. Ale místo, abys tomuto pravdě vzdoroval, začneš s ní být v míru. Začneš věřit, že život má svou vlastní inteligenci, že za zdánlivým chaosem je hlubší řád a ta důvěra se stane tvou kotvou v časech změn. Nemusíš mít všechno vyřešené hned. Nemusíš znát všechny odpovědi. Potřebuješ se jen znovu a znovu vracet k sobě a ptát se. Dělám svou část s přítomností a péčí? Pokud je odpověď ano, pak nech zbytek rozvinout.